Tak, povinnosti bychom měli... Jo, začátek fakt dobrý. Já věřím, že to bude absolutní sranda. Že blista! Haha, Lukáši! Sranda jak za starých časů. Pardon, já ji přejel. Oj, sakra. Já ji přejel. Žlutá lajna nám signalizuje. Bílá lajna, víme, co je, že... Jej! Aha, OK, tak to jsem čekal teda trošku jako víc. Jo, bouchá to. Jo, ale ono to sebralo zbraně i policajtům, no tak to je dobrý, to jsou vlastně takový pacifiští policajti, že? Moment. Ona se rozbila. Já padám! Ty vole, ne! No, chtěl jsem přejet policajty, ale to se zrovna nepovedlo. Žlutá lajna. Je čas na pauzičku. OK. Myslíte, že to, když to skočím, takže to přežiju? Jo. Já to zvládnu! Ty vole skoro... Jo, já jsem přežil. OK. Ale ne, nepadej, kámo. OK, jsem slepej, tak naštěstí ještě že nejsem na nějakých římse, že jo? To by bylo hodně nebezpečný. OK. Dobrý, nic se nestalo. Mně to hoří! To je nebezpečný, ty vole. Udělal! Víte, jak jsem vůbec nezazmatkoval? To je moje přirozenost. Ježišmarja, policajti přede mnou! Hele, že by mi mělo být líto Lukášem. Lukáš má stejné podmínky jako já, takže ne. Hele, třeba skočím do metra. Přežiju to? Jo, přežil jsem to. Blbý schody. Ty vole, ještě jsem se odpálil. Já jsem nevystřelil. O ne, všechny auta hopsají. O ne. Všechny auta hopsají. Hopí to. Hopí to. Dej mi autíčko. Hopí to. Houpačička, jo, přátelé. Jdem na ní. Tlač to tam. Pokud by... Ha! OK. Já si samozřejmě můžu dát nějakou nesmrtelnost nebo něco takového. Ale to je zatím je to pro sraby. Já změním názor, jo, nebojte se. Ale zatím je to pro sraby. Ty vole, ono mě to otočilo na střechu, no to bych se z toho... Tak zkusíme tuto, tahle ještě není nastartovaná, tak uvidíme, jak ji rychle nastartujeme. Ne? OK, nic moc teda jako. Ty vole, ta houpačka... Wuhuu! Zbohem moje auto. OK. Tak ne, au. Jaj, ty vole! Jo, oni pořád jsou explozivní ty lidi, takže když já je zraním, tak... Ty vole, oni jsou znova... Pozor, jsou pořád... Já jsem debil. Já se vezmu popeláře. Protože... OK. Tohle nedopadne dobře. Ještě, že mám tak výkonný a silný auto. Haha. Jako honění dobrý, ale od policajtů zrovna víš co, prostě. Teď na to nemám náladu, no, prostě. Radši nějaký no nic. Jdeme dělat mise s Chaos modem, jsem na to fakt zvědavej. Ptali se mě, jestli mě to baví, no to je jasný, že asi jo, ne, jinak bych to nedělal. Jej, a teď jsem naboural. Ty vole, už jsme tam skoro byli. Ty vole, jdou na mě skútr, ty vole. Pánové, můžete prosím vás mě... Ty vole, polda. Ty kráso. Běžte to vylečit, no jasný. Ale hele, dá se... Ty vole, mě to... Au! Jsem se zase poprskal tady po filtr do prčic. Nebo to tam zbylo ještě z minule? Ne, to zaschlo z minule. Jo, výborný vole. S 5 hvězdičkama, jo, jasný. Nenom, že mi bliká had. Nenom, že tady jsou všude skútry. Nenom, že po mně jde 5 hvězdiček. To je všechno vlastně. Splnili jsme... misi? Tak jo, tak znovu a lépe, jako bylo v té jedné nejmenované reklamě. Nechci dělat reklamu, takže neřeknu jaký reklamě, ale vy víte. Ty hraješ story mod, my se s Chaosem to vidím poprvé, tak to klobouk dolů, no. Hele, na popátý se snažíme projet tady pomalu první misi, jo, takže jako ty klobouky zatím nechme na hlavě. Cože? Tak jo, no, tak když jsme v tom... Už konec? Ne, dobrý, jo. Tak jo no, takže jsme to opět sakra nezvládli, super, fakt super. Nějaký auto, jo, no teďko nechytnou auto, že jo, když mají všichni full acceleration. Takový ty lítající fleky jsou totiž auta tady asi pravděpodobně. Na tomhle místě, bez sněhu teda, začínal první multiplayerový speciál z GTA 4. Jako teď bych tam mohl dojet, jo, za Romanem, ale já si tam možná zkusím skočit, ne? Co vy na to? Není to lepší? Lepší, je to jo, tak to bylo výborný řešení, jo. Ty vole, hoří mi Roman! To bych se z toho posral, ty vole. Ty vole! A zrovna začne zemětřesení, ty vole, to bych se z toho fakt posral. Ne, já už nechci, nech, au! Au, jau. Pozor, padá helikoptéra, něco si přeji! Takže já jsem na motorce, která je v oceánu a já nemůžu dělat v podstatě nic, protože pak, když něco udělám, tak spadnu do oceánu. Všichni jsou černí. Jo, černý, no úplně černý, nevidíte ty auta úplně nebílí. My jsme zvládli misi! Hnedka na houpačce. Skvělá hra, Martin. Jo, určitě. Hele, já jsem milionář, jo, takže si můžem si tady koupit. Čepici, jasný. Je dobrý, že je dost vidět teďko. Jo, to člověku pomůže v plnění misí. Hm, fakt dobrý. OK. Jo, jako v pohodě. Tak i auto musí někdy provětrat se, že? Samozřejmě. Get it, ladies! Dveře se otevírají automaticky, nemusíte vůbec řešit. A zároveň jsem milionář, takže letadla tady padají z nebe pro mě. Pro vás, pro všechny, kdo chce. Řídit nejdou, ve čtyřce nejdou řídit letadla, pilotovat, ale to padají tady, padají. Hopsněte do mého autíčka bezpečného, se kterým se nikdy nemůže nic stát. Včera jsem se přistěhoval, ale jasně, že vím, kde to je, ne? Přece... Spáchal jsem sebevraždu. Ty vole, tak nevím, jestli nastoupí do auta, který je fliplý, ty vole. Do prčic, můžu se ho otočit, prosím. Člověk, který pracuje v NASA, tak si potom ještě pořídí polety, jo. To je hrozný, co? No jo, no, to je Lukáš. Neviditelný auto, no, tak jako to je v pohodě, aspoň vidím na ty holky. Popadaly tady neviditelný taxíky? Pohoda. Jo, Martin řekne, zatím to zvládáme výborně a najednou začnou hořet holky, že jo. Ale je dobrý, že to bylo v neviditelném autě, takže jsme to viděli pěkně. Mise v Chaos modu, to by byl opravdu čert dlužnej. Jo, ať začne si, že mě to nevadí, jasný. Opět si moc hot, nebo možná KFC. Jakože jsem prokletě dobré kuře? Jo, to mi říkají, no. Ty vole, v klidu, holky. Zase si nastupte, to je v pohodě, No tak jste vypadli, no, tak jste se nedrželi, nepřipoutali. To se prostě stává, nestává, ale tak jako... Já mám teďko svý trable dost, jako, vidíte, co dělá auto? Všimli jste si, že vám tady sníží v tom obchodě? Já jenom takový tip, jo, možná, že bych příště nedělal do té střechy tu díru. Ona je to dost podpultovka, jo, takže oni ti nebudou moc jako chtít říct, ale... Hele, musíš být vytrvalej. A když řeknou, ne, nemáme hloupáky v kakalu, zavolej si vedoucího té prodejny. Jo, a já se mám teď rozhodnout, jestli půjdem s Michel na rande nebo za Romanem, no tak to je teda. To není moc velký rozhodování. S bojem, Romane. Tomáš tam napsal, Marťo, ty mi vždycky zvedneš a pak to radši smazal. Já se trošku bojím, co ti zvednu. A svět je plný lidí, věcí, zvířat, ale teď vypněte nás přece, ať nebolí vás hlava.